To je ono? Počkej, to je nějak rychle, ne? Berem ho. Jo? To jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady je 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden půjde jedna směr Praha, 185 km. Protože jede tak rychle. Ty jede za autem, v duchově bydlu, ne? Bude už to vypad, vole, to pojď, kde to mám si udělat? Dáme na tu jitku, buď to bude hit. Vidím ho. Je kolik jde ty vole, 90, 98. Teď jsme staradovaný už. Zase máme, jde zpátky na Brno, teď se za dodávkou. Jo, od 80 už vlastně nedá nic může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, prsí, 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 pak a tamhle je zužený. Ano. Nemůže, ne, to už musí úplně vyřízeno, Já mám pokud zastavení, zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, slez to úplně! Leba kamonu, ne, uhýbá, uhýbá, počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady, parko doleva. Pak zdrá! Maj v prdeli, vole. Nič. To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo? To jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady je 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden půjde jedna směr Praha, 185 km. Protože jede tak rychle. Ty jede za autem, v duchově bydlu, ne? Bude už to vypad, vole, to pojď, kde to mám si udělat? Dáme na tu jitku, buď to bude hit. Počkej, jde? Nevím. Vidím ho. Je kolik jde ty vole, 90, 98. Teď jsme staradovaný už. Zase máme, jde zpátky na Brno, teď se za dodávkou. Jo, od 80 už vlastně nedá nic může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, prsí, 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 pak a tamhle je zužený. Ano. Nemůže, ne, to už musí úplně vyřízeno, Já mám pokud zastavení, zastavte vozidlo! Slyšíte, zastavte vozidlo! Kurva, slez to úplně! Leba kamonu, ne, uhýbá, počkej, tam jeď. Tam je odbočka.